Ale kolik to může mít nahraných hodin, co myslíš? 800, kamo. 800. Tak to asi bulkovala. Ty pičo, těžké, už si představím, že celý příští týden jsou sám. Do prdele. Pičo, jsem zdechoval. Ach jo. To si děláš prdel. Já jsem takový kokot. Takže celý. Kup se bude. Jo, fakt jsem zdechoval. No aj, kluky, ty vole. Já jsem ho vole. Pozval do hry, abych nemusel to. Abych nemusel... No, abych nepřišel o ten heler, že ho jsem měl načištěný, ne? No, jenže já on pak šel do menu, tak já jsem si nevzal ten pláry, vole. Takže jsem dostal dvě rany, byl jsem v pasivce a pak jsem dneska ho nakliknout portál do města, piču. Už jsem stál na portálu. Prvá, vole. Ne, tam byl můj poslední ring na sety. Do prdele. Lol. Ty vole, tak to si omlouvám teďko, ale vzhledem k tomu, že vím, co z předchozí dny dělal kuky, tak tohle to je fakt normální už ironie, ale. Musím si mu uložit, vole. Životní ironie, jo. Doufám, že si to skopíroval někam, ty si vyvíval, že by si to vole nahrál zpátky, jo. Ty jo, ale pěkný věci jsme.